autorem druhé trefy do sítě Ústí nad Labem byl David Tůma. Davide, byl to vlastně zápas proti tvému bývalému týmu, takže jak jsi užíval a prožíval dnešní slavnostní zápas? Tak prožíval. Už to není takový, protože já tam znám tři hráče, co dneska hráli, takže tam plno mají zraněných. Takže já jsem tam víceméně nikoho neznal, ale furt to je takový jakoby jiný zápas. No. Hrál jsem tam dlouho, takže takový zpestření, ale jsem rád, že jsme urvali tři body a narodilo se to lehce. Právě se to narodilo lehce, první třetina 1-0, druhá třetina bez gólů, až ve třetí třetině přidala Dukla dva góly, tak pojďme ten průběh zápasu trošku rozebrat. Bylo něco, čím vás Ústí překvapilo nebo znepříjemnilo vám třeba něčím? Tak překvapilo. V první třetině to bylo hodně vyrovné, mají mě taky dost šancí. V té druhé třetině víceméně my jsme byli furt na puku, ale oni výborně hráli kolem své brány a jako měli jsme tam šance, mohli jsme tam rozhodnout, ale říkám, výborně bránili to kolem té brány a tím pádem to bylo jakoby těžší, no. Dobře bruslili, nehráli vůbec špatně. Trefa, tvoje trefa na 2-0 byla nakonec tou vítěznou, protože Ústí se zmohlo už potom jen na snížení na 2-1, takže pojďme popsat tu tvoji trefu. Tak tam Verbič výborně zareagoval, já jsem na něj křiknul a vrátil mi to pod sebe a to měl už jednoduchý jakoby do prázdné brány, no. Ale jak už si dalo na 2-1, tak zase hned začali kousat a museli jsme se bát, nebo bát, museli jsme bojovat do konce zápasu o ten výsledek, no. To se nakonec podařilo, tři body jsou doma. Dnešní zápas se nesl v takovém slavnostním duchu. Dukla hrála v netradičních slavnostních dresech, kdy se připomínal světový den válečných veteránů. Takže jak tobě se líbily dresy? Mně se to líbilo moc, jako takový dresy jsem ještě nehrál a dresy byly krásný a jsem rád, že jsme to odehráli za tři body. Díky moc.